hrát na pohodě, to jste hráli v Krutově, Týdek, jo? Chcem se zahrát, chcem se bavit, žádný nervíky, jo? Předvádíte to po Krutově a bude to supravit, jo? Tak jo, pojďte. Ruku, pojď Šimo, pojď, pojď, pojď. Tak můžem. Tak pojďte. Tak. Dobrý den, vítám vás na hřišti Malý Bukák. Dneska hrajeme turnaj nejmladší kategorie, takzvaný U8, čili T-ball do 8 let. No a do Buku na turnaj číslo 2 se sjelo několik týmů. Samozřejmě domácí Sparks Mladé Buky, Rytíři Trutnov, Piráti Žacléř, Orly z Kocně a Klackaři z Kostelce. Bohužel Meteros Žamberk, on měl velkou marotku, takže nepřijeli. Takovýhle turnaj nejmladší kategorie do 8 let se hrají dva. Jeden se hraje vždycky na Orlicku a jeden se pořádá v Krkonoších. Týmy z Krkonoš se to vždycky rozdají proti týmu z Orlicka a obráceně. No a vzájemné zápasy Trutnova, Žacléře a Buku se hrají vždycky týmu v krkonošské divizi. To samé na Orlicku. Takže doufejme, že nám popřeje počasí, už tolik neprší a uvidíme tady pěkné zákroky a pěkné odpaly. A tak co se týče přihlášky, tak samozřejmě možnost, kdo by z vás chtěl a koho to z vás zaujalo, tak samozřejmě děláme nábory do místního klubu v Malých Bukách, probíhají každý úterý a každý čtvrtek. Informace najdete i na sparks.mb.cz nebo na webu Mladobudské televize. Trénujeme každý úterý čtvrtek po 4 hodin. Mladší kategorie, desítky a osmičky trénují na T-ball a starší kategorie baseballistů 12-letý a 14-letý trénují samozřejmě na dalším hřišti. Pokud je nevhodný počasí, tak se většinou trénink neruší a přesouváme se do místní jednotlivé základní školy. Takže určitě, kdo se chce ten sport vyzkoušet, tak přijďte nás navštívit na stadionu Malých Bukách. Krásně je odpal, jo? To je přesně ono, jo? A nevěděl ten míč ven, jo? Hlavně zůstávej tím. Hrab! Odpal! Tak to normálně budeme hrát.
Chlapé!
házej, házej, házej! Házej, házej! Majku, co je na tom nepochopení, házet! Hned, jdi dozadu, Majku, jdi dozadu. Dáme tu a chytá ten míč. Panem házej, Teresko! Jachim! Do prostředí! Jachim! Zní aut, jo? Pojď se! Pojď! A házej! Honem, do prostřed! Do prostřed, honem! Pojky běže, co? Bacha! Super, Teč! Ja.
No, a jdeme pro mě, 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 jdeme Super! Pojďte, máme dole.
Tak, do střehu. Na sedmičku. Odpa. Jedna. A Jupen dva, Jupen dva. A co máte? Jupen jako výpad. Jupen! Ale budeš stát, budeš tu hej, jo? Musíš se hýbat furt. Dvojka obsazená. Bez sautu. Tak pojď, pojď, jeden. Chytá se na tebe, rychle. Jej to tam. Připrav se. Hra! Hra! Opa! Jedna, pojď! Hezky! Dobře! Dva auty! Máme dva auty! Davide, Davide, pohodlá! Lupe, Lupe, Lupe! To je ono! Super! Dobrá, super zápasu! Hra! Tak pojď a vstup. Hezky! Hezky, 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 hezky! Hezky, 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 hezky! Ta obsazená. Vydrž, jo, počkej, to nedá. Pojďte, pojďte, děláme auty. Jdeme dvojku, jedničku. Pozor. Hra. Odpad. Okej. A běž. Hraj, děj. Tak hraj, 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 hraj. A ty jdu. Pojď, pojď, pojď. Pojď, opa. Jdi sem, takhle plotu on to. Hra. Pavol. Hra. Maťa. Opa. Maťa. Hra. Opa. Bombony, já tě podržím. Držím si. Zastavujeme proti rodičům, jo? Rozeběhneme, zastavujeme proti jim, jo? A bogy! A běž ty! Utíkej, utíkej! Honzo? Honzo? Jsem řekl dětem, prostě. Skvělý tři zápasy, není co řešit. Vyhráli jsme dvakrát, jednou prohráli, ale děcka se bavili, my jsme se bavili. Jaká bude, co budete přes zimu? Co plánujete? Takže teďka, dokud počasí ještě dovolí, budeme venku na hřišti, ale pak se budeme přesouvat do tělocvičny. Do Vánoc víceméně nebudeme hrát baseball, děcka se budou gymnastiku, nějaký míčové hry jako basket. Hlavně vybiku, to je to, co je baví. A od nového roku začneme už zase pomalu s přípravou na další sezónu. Čeká nás asi Winterliga, kterou bychom se chtěli jako přihlásit, kterou bychom chtěli odehrát. To jsou vlastně halový turnaje a příští rok zase nová sezóna venku. Uvidíme. Kdyby někdo měl zájem? V každém případě jsou tam všichni zájemci. Od 6 let, máme tady i mladší. Každý úterý, každý čtvrtek, teďka dokud jsme venku, je to o 4 hodin. Až budeme v tělocvičně v úterý ve 3, ve čtvrtek ve 4 hodiny. Kontakt je na mě, na mladobuských stránkách nebo na stránkách Sparks, případně lidi vědí, kde mě sehnat, anebo se domluvit na trénink.
A jinak zhodnocení toho dnešního turnaje? A vzhledem k tomu, jaký bylo počasí, musím vyzvinout všechny děti, protože v tomhle zmrzlým počasí odehráli superový zápasy, takže díky jim, díky rodičům, že vůbec ty děcka přivedli a že se je snaží tak nějak podporovat. Takže jako zhodnocení turnaje, já jsem navíc spokojený. Zhodnocení turnaje, tak já myslím, že všechny zápasy se odehrály, takže i když počasí moc nepřálo, tak se nám podařilo, děcka teda překvapili, hráli moc pěkně na to, že je taková zima. Moc pěkný zákroky, moc pěkný zápasy. Čeká nás ještě dohrání soutěže a v zimě bude halový turnaj v Trutnově, kde bude vyhlášení naší východočeské oblasti. Takže tam bude předávání medailí a dortů. Už se na to těšíme všichni.